Dnes nás navštívila zakladatelka šachových polučin, hrál se otevřený svět a byla to docela zábava. Takhle nějak by mohlo znít celé dnešní zpravodajství. A tak se rovnou do bonusu ponořme do několika okamžiků, které natočil náš tým. Jako první byl přepad v podstatě hned po budíčku, samozřejmě s nějakou přestávkou na převlečení dětí. No to není cvičený! Kdy nás přepadli skřeti. Boj proběhl hned za branou a skřeti asi neměli v proti přesile místních šanci. Tak ještě dobíhají boje, ale za chvilku už bude živ jenom jeden skřet a ten ku podivu projevil dostatek inteligence, aby prozradil důležité informace, které dětem ještě chyběly. My se tady už taky pár postavili. Přestane tleskat má pajase. Příchod krále znamenal zadání prvních úkolů, které děti mohly plnit, ale nemuseli, to je právě výhoda otevřeného světa. A samozřejmě se i na nástupu muselo něco dít. Dobré ráno. Včerejší noc a dnešní ráno přináší špatné zprávy. Někdo včera v noci odcizil královskou standartu. Kdo včera večer hlídkoval? Tak je to vte. Ustupte. Je černou magii. Superná ti sluší. Když tě zapřem, auto tě spálí. Asi ta nákaza. Proti takovým nemrtvým potřebujete stříbrnou čepel, jinak jim sotva něco uděláte. Tohle musím řešit, cítím temnou magii z lesa, musím jít. Radím vám, abyste se nejrychleji našli ty parchanty, co si to dovolili a vlajku mi zpátky donesli. Máte naštěstí štěstí, že dnes je tu tolik problémů, takže nebudete potrestáni. Zpátky. Můžete mi někdo vysvětlit, tak to jestli jste nikdo nevšiml, že se nám tady potulí skřeti před branami pevnosti? Jak je to možné? Dozvěděli jste se od nich něco? Po dokončení nástupu už se už rozjela hra. Pobíhal nám tady mluvící kozoroh, či koza, to podle toho, co si představíte. Byli tu tradiční obyvatelé, jako alchymista, hospodský a další. Na některé z nich se podíváme i později, ale objevily se i postavičky další. Ke správné hospodě patří i hazard. Jeden stříbrňák, tak kam pak půjde?
A také smutná dívka, která měla problémy se svým milým. Nebo snad milého ani neměla. Není můj milý. A já jsem sama, samotníka. Nikdy nenajdu lásku, tolik obdivovat. Alchymista i starosta v jedné osobě bude nyní v akci. Momentálně ale dělá technické věci, kdy dětem označovává zkušenosti. No co bude dál? Já jsem zvědavý, tak to vyklop. Vím, že máte spoustu práce a děkuji za to, že jste se mě zde ujal, když jsem přijel z pevnosti. Ale přesto, v naší pevnosti jsme nebyli zvyklí bydlet v takovýchto domech. Mohl bych si od vás pronajmout týpí za táborem, kde bych se usídlil. Budu platit pravidelně bylinky, léčení, všechno, co jsem se mimo toto město naučil. Dobrá tedy, budete-li mě přiměřeně zásobovat, můžete být týpí. Děkuji, mrtvoli všechno dodám. Následující závěr si budu pamatovat asi do konce života, protože jsem šel do lesa, kde se pohybují netopíři plivící jed, proběhla kolem mě družina a prý netopíři jsou váš problém. Jenomže... netopíři útočili na ty, kteří je v jejich hnízdě nebo jejich lese vyrušili. A já jsem se tak mohl vydat hledat skřetí pevnost. Poté, co jsem ji našel, jsem obešel celý okruh, kde se mohli děti pohybovat a narazil jsem na kováře. A já jsem tady široko daleko nejlepší kovář. V celém okrese. Tak? V pevnosti lepšího nenajdete. Takže chceš potřívřit meč? Nebo ne? Protože ty jsi stříbrný? Dobrý, ne? Obchod. Blíží se válka se střety, to se vydle. Nepravda. Ale mrtvý chodí na každém rohu. A taky je to zvládá. Musíme ještě kováře hřebíka, kolik má on svůj. Tak si hodej. Já budu tady, víš, kde mě najít. Někdo jiný nechce třeba postřívřit meč? A za kolik bude postřívřený? Já taky dáme to všechno na černou. Gambler měl na hlavě určitou čepici, která byla očarována, ale přesné kouzlo vám neřeknu, protože jsem ho sám nezjistil. Byl to docela těžký úkol. Pro děti, co nic nedělali, mohli řešit arénu a proběhl tady jakýsi obchodník. U jeho zboží jsem měl podezření, jestli je všechno pravé. No dobrá, děkuji. Když je nějaký zápisník těchto desek, tak to, co je do ní zapsáno, vidí pouze ten, kdo to psal a nikdo jiný. Večer tady byla zajímavá neherní porada. Takže si už jedno myslí, že je král. Kdy pro změnu máme očervenou korunu. Aha, to bude tvůj docela pošku, jestli má ten velký meč. A král se tomu momentálně směje. Za 30 zlatý. Kába, ten železný meč, prosím. Večerní ukončovací nástup, který rozřešil vše potřebné. Sehnala korunu? Ano? Z jednoho zlatýho udělala 30 zlatých kasín a koupila si ho. Údajně. Ano. Je to pravda. Ano. Ano. A co si ji koupila? Na večerním nástupu král pronesl proslov a organizátoři přeci jen povolili dětem zisk čtvrtého klíče ze 4. Chtěl bych ještě vidět, co jste se teda všechno dozvěděli z cence těch skřetích pevností. Protože některé oddíly mi nepodali zprávu. A scénku si prohlédněte už bez přerušování.
příštího videa na viděnou a naslyšenou. Prosím, zástupce posledních dvou skupin, aby předstoupili a řekli mi, co se dozvěděli. Hele, no boss, jestli vypůjdeš do toho lesa a pošlapeš tu trávu posvátnou. Bych nešel. No boss, ty jsi špe. Klidně. Tak ukáž. Zvládnu to. Ty pojď. Já zvládnu všechno, proč ne? Proč ne? Rekluze, co tady provádíš? Nic. Myslíš si jako, že je normální tady takhle šlapat na trávu? Jak by se ti líbilo, kdyby to někdo přišel a pošlapal by tě? No, asi nelíbilo, no. No, za králem. Okamžitě. Předstup. Proč? Omlouvám se. Ne. Králi, velectví. Tento mladý rekrut se, prostě prohřešil tím, že šel do našeho lesa, kde se vždy modlíme, a tam pošlapal trávu a zlomil náš strom, který je rozkopnul. Prosím. Pane králi, omlouvám se. Já jsem je to nechtěl dělat. Já jsem to opravdu nechtěl udělat, já jsem k tomu byl donucený svým oddílem. Oni mi, já jsem stál v klidu na louce a oni mi říkali, ať dojdu do toho lesa a pošlapu to tam a zničím to tam. Já opravdu nechtěl, pane králi. Omlouvám se, lituji toho celým svým srdcem, opravdu, opravdu. Už to nikdy neudělám, vážně, je mi to moc líto. Pane králi, prosím, smilujte se nade mnou. Co myslíš? Myslím, že to tento přečin má jenom jedno řešení. Grand Prize! Ne, prosím pane králi, ukažte, jak jste spravedlivý a milosrdný. Kdybych mohl vrátit čas, udělám to a už to nikdy neudělám. Prosím, pane králi, zachraňte mě, prosím, omlouvám se. Nikdy už to neudělám, kdybych mohl vrátit čas. Lituji to celým svým srdcem, prosím. Tak pro dnešek máš štěstí. Sláva králi, jeho moudrosti. Děkuji, pane králi. Děkuji. Potlesk. Děkuji. Hezký Kubo. Na první hvězda. Hvězda. Kubo, Karel. Karel. Zavráčíte ke králi zády? A teď pětka to kloní. A teď ještě jednou, protože ten poslední stál za nic. Tak ale společně. Jedna. Tři, dva, jedna, tady. A znovu, a bez počítání? Tak a toho s tou korunou si zapíšeme, toho pak popravíme. Já myslím, že jste zvládli zvýšit morálku našim plukům a zvládnete boj. Tady máte poslední klíč. Děkuji. Tak, chtěl bych vám všem pogratulovat k vaší dnešní statečnosti. Jako odměnou vám vaši mistři na cešíš, které budou následovat po velkém nástupu, každému zapíšou 4 zkušenosti. No dole, zůstaň. Když to bude dobrý, tak můžeš jít. Kam se otáčíš? Králi přednáší. Něj přednášíš, ne jim. Počkej, to jako neumíš naspamět? Ne. Náš všemi milovaný král Vares si nenechá na medle stres. Vše ví a zná, stejně jako Bůh Nefis, tomu jednou rukou zdolá kamenný převis. Otec jak Kamaru mu předal svou krásu a nyní nám král ukáže správnou trasu. Na slunci se mu oči třpití a ženy k nohám třpití.
zkoušel by mu i pytel brambor, zatímco ovládá celý klon. Možná proto mu někteří závidí, ovšem on tomu problém nevidí. Pochází z království Ancifer, jeho bankovní účet má nejméně 5 cifer. Žije v bohatství, že záchod má ze zlata, klání se mu i prťata, ať žije král. Ať žije král! Dobrý, mám tam všechny, takže můžeme na ostro. Tak, teďka jdeme na ostro. Ještě hlasitěji. Takže, reprezentaci do Indie. Ahoj! Ahoj! Děkuju.